Úvod do skrytého světa Amazonie. Úvod do skrytého světa Amazonie. Zapomeňte na šedé mořské delfíny, které znáte z filmů. V kalných, neprostupných vodách říčních systémů Amazonky a Orinoka žije tvor, který vypadá jako z jiného světa. Delfínovec amazonský, v Jižní Americe známý jako boto, je největším a nejinteligentnějším druhem sladkovodního delfína na planetě. Je to evoluční klenot, který se dokonale přizpůsobil životu v zatopené džungli. Záhada růžové barvy. Proč jsou vlastně růžoví? Největším mýtem je, že se tito delfíni růžoví již rodí. Mláďata jsou po narození tmavě šedá a v dospívání přecházejí do stříbřité barvy. Růžový odstín se objevuje až s věkem a je výsledkem několika faktorů. Stenčování kůže a cévy. Kůže dospělých jedinců se postupně opotřebovává a stenčuje, takže skrze ni prosvítají krevní kapiláry. Když je delfín vzrušený, unavený nebo se fyzicky namáhá, do kůže se mu nahrne krev a on doslova zčervená, podobně jako když se lidé stydí nebo sportují. Bojové šrámy. Samci jsou výrazně růžovější než samice. Je to dáno tím, že mezi sebou neustále bojují o teritorium a partnerky. Opakované škrábance a jizvy od zubů ostatních samců se hojí růžovou tkání. V delfínním světě tak platí drsné pravidlo. Čím růžovější jsi, tím větší jsi bojovník a tím větší máš úspěch u samic. Vliv prostředí. Na intenzitu barvy má vliv i teplota vody a chemické složení řeky, zejména množství rozpuštěného sedimentu a tříslovin. Anatomické anomálie. Dokonalý stroj pro zatopený prales. Na rozdíl od mořských delfínů, kteří jsou stavěni pro rychlost na otevřeném oceánu, je delfínovec amazonský přizpůsoben obratnosti v extrémně stísněných prostorech. Pohyblivý krk. Nemá srostlé krční obratle. Dokáže otočit hlavu o 90 stupňů do stran, nahoru i dolů. Když se Amazonka v období dešťů vylije z břehů a zatopí tisíce kilometrů čtverečních lesa, tito delfíni plavou doslova mezi stromy. Díky ohebnému krku dokážou manévrovat v labirintu kořenů a kmenů. Prsní ploutve jako vesla. Jejich prsní ploutve jsou obrovské, široké a schopné nezávislého kruhového pohybu. Umožňují delfínovi plavat pospátku nebo se otočit na místě. Místo hřbetní ploutve hrb. Klasickou vysokou hřbetní ploutev by v lesním podrostu okamžitě poranil. Místo ní má na zádech jen nízký, táhlý hrb. Super smysly v kalné vodě. Voda v Amazonce je kvůli splavené hlíně a tlející vegetaci téměř neprůhledná. Viditelnost se často rovná nule. Oči delfínovce jsou proto zakrnělé a malé, ale přesto vidí poměrně dobře. Jejich hlavním smyslem je však echolokace. Na čele mají obrovský tukový polštář, takzvaný melon. Ten funguje jako akustická čočka. Delfín vysílá sérii cvakavých zvuků, až 100 cvaknutí za sekundu. A z jejich ozvěny si v mozku skládá dokonale přesný 3D obraz okolí. Dokáže tak detekovat i malou rybu schovanou pod vrstvou bahna. Mají také extrémně citlivé hmatové chloupky na dlouhém zobáku, rostru, které jim pomáhají prohledávat říční dno. Složitý jídelníček a inteligence. Delfínovec má nejrozmanitější stravu ze všech delfínů. Loví přes 50 druhů ryb, včetně dravých piraní, sladkovodních krabů, říčních želv a malých kajmanů. Jejich zuby jsou unikátní. Přední slouží k chycení kořisti a zadní, podobné stoličkám, k drcení tvrdých krunýřů. Co se týče inteligence, kapacita jejich mozku je o 40% větší než u člověka. Jsou to extrémně zvědaví tvorové. Často si hrají s klacíky, plovoucími rostlinami nebo říčními želvami, které si hází z tlamy do tlamy. U samců bylo zaznamenáno unikátní chování. Trhají v tlamě kusy dřeva nebo vodní trávy, nesou je na hladinu a tam s nimi buší do vody. Je to rituál, kterým se snaží ohromit samice. V podstatě jim nosí dárky. Temné legendy a mytologie. Boto Corderosa. V amazonském folkloru má tento tvor posvátné i děsivé místo.
Místní kmeny věří, že Boto je magická bytost, takzvaný encantado. Podle legendy se během červnových slavností, Fiestas Juninas, delfín v noci proměňuje v neobyčejně krásného, vysokého muže v bílém obleku. Vždy nosí na hlavě klobouk, aby zakryl dýchací otvor, který mu na temeni hlavy zůstal. Tento tajemný cizinec tančí s místními ženami, svádí je, otěhotní je a před svítáním skočí zpět do řeky, kde získá opět svou zvířecí podobu. V Amazonii se dodnes u dětí s neznámým otcem občas s nadsázkou říká, že jsou dětmi Bota. Zabít delfína růžového bylo pro domorodce absolutní tabu. Věřilo se, že ten, kdo ho zraní, oslepne, zblázní se nebo ho stihne doživotní neštěstí. Krutá realita. Proč jim hrozí vyhynutí? I když je staré legendy chránily, moderní svět na ně nebere ohled. Delfínovec amazonský je dnes klasifikován jako ohrožený druh. Rtuť z ilegální těžby zlata. Zlatokopové v Amazonii používají rtuť k separaci zlata. Ta se splachuje do řek, dostává se do ryb a následně se ukládá v tělech delfínů jakožto vrcholových predátorů, což vede k jejich pomalé otravě. Přehrady a rybolov, stavby hydroelektráren kouskují jejich biotop a izolují od sebe jednotlivé populace, což vede k příbuzenskému křížení. Rybáři je navíc často záměrně zabíjejí, protože jim delfín